Vážení, ta se vyšla. Dneska to budou fakty o mně. Takže je mi 14 let. Jsem z Karlovarského kraje. Jako fakt jsem dost jako hodně citlivá, takže nejsem moc trpělivá, což jako pravda. Chodím do speciální školy do Plzně, kde vlastně ta škola je pro zrakově postižené děti a pro děti do řeči. Abych tam vůbec dojela, musím vstávat někdy každý pondělí 4 hodiny ráno. Ta jsem celý týden, to mě moje máma odveze a v pátek si pro mě jede jako autobusem. A teď nejsem ve škole, nechodím, ale možná příští týden půjdu. Jo, jsem taky milovník hry My Talking Angela, prostě já to prostě mám u dvých nohách, mám to všude. A to bude asi pro dnešní video všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, komentář, odběr, zapněte si zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video. Tak čus. Tak se uvidíme u dalšího videa někdy.